moderátory DVTV, obléká Antonis. Do letoška ho znali hlavně fanoušci tuzemského fotbalu a Brna. Po účasti v soutěži Survivor ho poznávají i mnozí další. Bývalý fotbalový útočník a dnes televizní expert a bavič, který miluje Diego Maradonu a brněnský stadion za Lužánkami. Petr Švancara. Vítej v DVTV. Děkuju za pozvání, děkuju a všem ahoj. A i tobě samozřejmě děkuju za to, že to můžu dělat zrovna s tebou. Já tě mám jako rád, já tě mám oblíbený. Tak to prostě je. Jako některý lidi máš v televizi rád a některý ne. My se každopádně známe, takže si budeme tykat, což už z té tvé úvodní řeči je dost znát. V první lize si odehrál přes 300 zápasů a nastřílel si přes 60 gólů, ale vrchol popularity si vlastně zažil teprve nedávno, když si na Ostravě na druhém konci světa přes měsíc hladověl před kamerami. Není to vlastně ke vzteku? To je to nespravedlivé, jak se měl, že si mě lidi nepamatují z fotbalu, někteří už, ale... A pamatuju si tě takhle. A pamatuju si mě také. Nicméně já to beru tak, že jak to bylo ve fotbale, nahoru, dolů, záleží, jak se ti dařilo zrovna ten týden, ten víkend. Takže já na tu, jako, teď to nemyslím jako namyšleně, a mě zase nikdo neto, že na tu popularitu člověk jako je už vlastně od nějakých plácnů 18, 19 zvyklý. A tohle je pro mě něco záhadného, kde mě to najednou bavilo i sportovně. Vlastně jsem to pak už nezvládl v hlavě. Úplně jako to, že jsem měl ještě jakou smůlu, jsem vlastně nejedl. A teď jsem vlastně vylezl ze soutěže, která probíhala na televizi a člověk se vlastně proslavil tím, že nejí. Jo. Tak je to takový zvláštní. Ale chápu, že teď je nějaká vlna a lidi chcou vlastně vidět tu pravdu. Na druhou stranu jsem vlastně zjistil, že stejně úplně jedno, jak se o tom bavím, jestli doprava nebo doleva, oni stejně mají svou pravdu. Oni si myslí, že jsme tam jedli, že tam byly záchody, že tam byly prostě, já nevím, furt nejčastější dotazy, jak to, že mají holky oholené nohy, jak to, že a tak dále a tak dále. A vlastně oni, jak kdyby to nechtěli vidět, že se tam člověk tak trápil. A na rovinu ještě říkám, jak to televize má zestříhaný, tak je to moc, moc hodný a je to moc jako a což chápu, musí to být nějak zajímavý, ale běžte si někdo sednout ven do 10, 5, 8 stupňů a když bude 10 hodin pršet. Jo, je to prostě něco, což je fantastický na jednu stranu, ale na druhou stranu, jako chceš je dom. Prostě si říkáš 5. den, 8., 10., 30., že jdeš domů. Prostě, že to ta hlava už to nedáš. Do toho ty souboje, který když prohraješ, tak tě to prostě štve úplně brutálně, že to je vlastně jediná v uvozovkách ta náplň. Nějaká směrem k té samotné soutěži a pak samozřejmě takový ty příběhy pavouci, neryby, protože tam nebyly ryby moc, jo, takže čekal jsem třeba i, že tam budou pomeranče, banány a taky věci, že tam prostě jako to. Ale chápu, že teďka to prostě proběhlo, takže ta popularita je, ale mě to se mnou to jakoby takhle nic nedělá. Já to teď nemyslím zle, ale i to, že vlastně vystupuji v té televizi, takže já přijdu do Plzně, do Ostravy a ty lidi prostě jasně, buď to tě mají rádi nebo ne, protože já jsem ještě jakoby v tomhle zvláštní, že já každému, co na jazyku, tak to... A ono to nemusí být vždycky pravda a řeknu to i v té televizi, tak s tím mám občas problém. Mě bádí i ta doba, jako se přiznám. Ne, možná nejsou normální. A jaká doba? No, že prostě nemůžeme úplně všechno tak jako nazývat tak, jak to je. Prostě teď to řeknu na rovinu. Já jsem vyrůstal v cigánském prostředí. Já prostě v Brně, lokalita, koupaliště, tohle prostě bylo to moje dětství. A moji kamarádi jsou cikáni, ne Rómové. Oni si tak neříkají ani nikdy si tak říkat nebudou. A proč já vlastně nemůžu v televizi říct cikán? Já tomu nerozumím. Tady můžeš. To já chápu, že tohle je dobrý v tomhle. Ale jako chápeš, že mi to vadí, jako že vlastně gender a všechno možný a je to takový jako zvláštní. Pocit neupřímnosti. No a je to takový falešný, že si sami lžeme. A vlastně nejhorší věc, kterou děláme jako špatně za mě, je komunikace. Kdybychom si jenom říkali tu pravdu, tak jsem, já tvrdím, že se máme líp a my si ho jako úplně neříkáme v některých fázích, oblastech. A to mě trošku vadí. Ale zpátky k tomu. O tomhle tom bychom dokázali debatovat další desítky minut, nicméně já bych se ráda vrátila do Dominikánské republiky. Když jsi tam odlítal, jaký jsi měl očekávání? Já jsem to bral jako výzvu, jako chlapa, protože jsem kdysi odmítl pevnost Boart a říkal jsem si, teď tohle už bys neměl udělat. A je to prostě, vylezeš z toho gauče, protože se stal se ze mě pucla, pohodlnej gaučák, televize, papáníčko, chlebíčky, vlašáčky a teď jsem tam odlítal, bojím se lítání, tak si říkáš, víš co, přestaň být sráč a začni lítat. Jo? Někdo mě řekl, já nevím, jestli Miraj mi to myslím říkal zrovna, že se taky bál lítat a dneska dělá papíry na lítání. Jo? Taky paradox. A vlastně u mě trošku jako možná i tím nakopla, říkám nic, potvrzuju televizi, jedeme
A vlastně lítání, pak si zkusit tady tohle. Tušil jsem, že to je něco jako Robinson. Nechtěl jsem o té soutěži moc vědět a že se tam nějak jako plnil nějaký úkoly, ale vlastně jsem nevěděl úplně do čeho jdu. Ale Dominikánská republika, jo, člověk tam věděl, že pár týdnů bude teplo, nebo mělo by být teplo, bylo to jako asi logický, když je to, se to tam točí. Takže velká výzva. Ano, lidi zmiňují i honorář, musím zmínit, to jsou ty pravdy, které byly pro mě jakoby taky svým způsobem zajímavé, protože samozřejmě... No a to pro tebe byla motivace, aby ne, si to vzal. Ale bylo to součástí toho, že vlastně mě to... Protože já mám velký manšaft, já tomu říkám manšaft, je to rodina. Já mám 3 děti, koně, psa a postavený dům a já potřebuju ty finance, protože jsem skončil fotbal a udělal jsem si bydlení. A zbylo mě 200 tisíc na účtě. A člověk, jako když má tady ty 3 děcka, já jim chci taky dopřávat. Takže prostě jedu, ale honorář byl součást toho, že lehce mě to posouvalo někde, že říkal jsem si švanci, tak jeď, jak prostě ty love bys... peníze, teda překládám jenom pro lidi, kteří neumí brněnsky. Ty peníze by třeba mohly být třeba podobný, ale neměl bys ten zážitek, co bych jako vydělal třeba za to, jo. Zase prostě nás nehledajte v tom žádný miliony, jo. Prostě, jo, pojďme si jako říct, že ano, honorář tam byl taky, jakože i ty peníze, vlastně to byla jako dobrá, to není motivace, ale jakože jsem viděl, že když odjedu, takže ty peníze jako budou zase na tu rodinu. Takhle to chci říct. A pak samozřejmě ano, bylo tam to hubnutí. To znamená, že jsem tušil, což mě kamoši říkají, ty vám se nejí. A víš to, jako, že prostě tam někde za rohem ti nikdo nic nedá. Tam si nedáš blikačky v autě a dej si pro párek v rohlíku z hořčicou, nebo pak se vrátíš zpátky, protože se zapomněl, že bys mohl mít ještě s kečupem. A já jsem prostě takový, já vidím prostě párek v rohlíku, cedula, zastavím a jak říká Zdena Polorajch, smažák a párek v rohlíku neporazíš. Takže i mě lákalo jako trošku tu vanu zhodit. A prostě zažít něco, co já vlastně ani nechci už popisovat, protože to je nepopsatelný. Naše společná kamarádka Andrejka z podobě Bezděková, z podobě ženský, která mimochodem to zvládla dobře, že si ani nestěžovala na tyhle věci, které by ženská. Ženská to tam má 10x horší ještě, protože máte svoje dny. Víme všichni, jak jste na tom, když máte svoje dny. Můžete být protivňáci. Já nejsem protivná. Dobře, zavolám Ondrovi. A je o tom, že člověk si to prostě jako chlap musí zkusit. A já prostě to... Hele, bylo to strašně nepříjemné. Bylo to někdy i zlý, ale každý mu to přeju. Kdyby jsi tuhle šanci dostala, tak do toho běž. No, takže máš pocit, že jsi za to zaplatil vysokou daň? Z začátku jsem jako byl zmatený. Normálně jsem jel autem a třeba jsem ani jako nebyl si úplně jistý v tom autě. Přijížděl když jsi jsem, se vrátil teďka. Když jsem se vrátil. Takže jako nemyslím, že... určitě ne. Hele, já mám rád lidi, mě lidi nevadí. Jo. Když nejsou ožralí, tak mě to nevadí. Mám rád samozřejmě popularitu. Každý má rád popularitu, takže jsem rád, že přijedu, zaplatím na benzince naftu a paní chce besedu. No tak zavolá kámošku z kanclu a jdeme besedovat. Takže se 5 minut zdržím. Mě to nevadí. Mě ty lidi tímhle nebotravujou. Nesmí být, ale říkám, ožralí. Problém je ožralí lidi. Takže mě to vlastně dělá dobře, nevadí mě to a Survivor mě vlastně pomohl v tom, že mě v uvozovkách nezná jenom fotbalový prostředí, ale že mě zná jakoby i ty lidi, kteří mají rádi třeba tyhle věci a tak dále.